Firma Down Under pomalu, ale jistě rozšiřuje nabídku. Velice pomaličku, rozvážně. A výsledkem jsou nádherné nože. Jeden kousek krásnější než druhý. Tohle je návrat k tomu úplně prvnímu krokodýlímu noži, tomu Bowie velkýmu. To je taková zmenšená verze. Myslím si, že je civilnější a pro mnohý uživatele dostupnější nebo přístupnější, spíš správný slovo. Užitečnější díky tomu, že je menší. Předpokládám, že tam je stejně použitý nerovnoměrný kalení jako u toho velkého Bowie, že je ostří, tvrdý a vršek měkne. Podobný technologii výroby samurajských mečů. Tom pak může, tím pádem si může Down Under dovolit vyrábět čepele, i takhle velký čepele ze 440C, protože tam odpadá problém s křehkostí téhle ocele. Krásný pouzdro. Nevím, jestli to jsou kanči nebo krokodýlí zuby.